Ahoj, já jsem Richard a dneska vám chci ukázat, jak se vyrábějí dárkové vouchery pro zákazníky Slevomatu. Vznikají tady v tiskárně Broumov, která je sociálním podnikem s chráněnými pracovními místy. Mají tu kvalitní stroje a zakládají si na využití nejlepších dostupných technologií. Tady se tisknou vouchery. A tady se ručně skládají do dárkových obálek. Zároveň tu zaměstnávají osoby s různými znevýhodněními a v případě dosažení zisku investují půlku zpátky do podnikání a půlku do rozvoje broumovského kláštera a Broumovska. Takže dárkovým voucherem uděláte radost jak sobě, tak obdarovanému, protože přispíváte na dobrou věc.